mapě bylo zaznačený hrát jako, ale... No, už to vyzerá viac jak hra. Má taká zřícenina. Ale představ si, jak se musí nudit ten medic, ale když jako my tady jdeme krajinou a jako něco děláme, jo, ale ten medic, prostě on nemá zbraň, on má jenom medické vybavení a jde za nima. Tak má ještě to největší štěstí, že by ho možná hned nevopravil. A keď teda... Tak on má vlastní grupu, jo, takže... Já si myslím, že teď by se mala něco dít už. Už to dokulháme, nech rádu. Fú, už mi to preblikuje. A hovoril vojak, že tu možná niekto je, takže pozor. Sú tu nejaké bedničky. My už se blížíme k hradu teda. Jsou tady na dohled, jako je kousek. Na hradě jsou ozbrojenci. That's gonna be fun. Vypadněte z toho rohu. Koukám na hrad a ne... Jo, vidím už někoho. Tak se připravte, pánové. Dvoučlenná hlídka po obvodu hradeb. Zatím teda. Neměl zběhat dopředu, vole. To divná, to není na mě. Pánové, průzkum? To je na ně. Pánové, já nevím, jak si dát ruce na hlavu. Vy jsou to civilisti. Kvůli mě. Ta hlídka šla teďka doleva, teďka je vlevo. Ruce na hlavu. On neví, jak se vteřinku. Já nevím, jak se dá. Hele, a přes Ace? Control Windows a tam bys měl mít klac, jo. Pánové, střílejte, jakmile uvidíte, jo? No. A prioritní cíl je zachránit naše. Svině tady tohleto. Jo, na northeastu, za kamenem. User left your channel. User joined your channel. Pomoc? Jsem v pohodě, mám tu další kontakt. Kde? My tady máme vážně zranění na... Tři kontakty. User left your channel. User joined your channel. Dobrý granát. Pánové. Friendly. Dík. Ale, co pak se ti stalo? Naši turisti... Turisti... Přišli. A...